Čus, šprtvrdí zdravotní salát. Dnes vám povím 5 faktů, možná 6. Dnes protože 5 nebo 6 faktů o Foxy. První fakt. Víte o tom, že je teorie, První fakt. Víte o tom, že je teorie a ta je, že Foxy je hodný. A má tady i takového docela starého hosta. Čus. Víte, kdo to je? Napište mi to do komentářů. Děkuju. A má to i své vysvětlení. Víte, jak si v pohodě sedíte ve své kanceláři a najednou na vás Jen tak malinko jukne. Foxy. A druhý fakt. Teda aspoň myslím, že je to druhý fakt. Víte o tom, nebo všimli jste si toho, že Foxy má ve FNAF 1 menší držku než ve FNAF 2. Tady je ve FNAF 1 a tady ve FNAF 2. Všimli jste si toho rozdílu? Čtvrtý fakt. Víte, kdo zavinil pravděpodobně Bite of 87? Byl to Foxy. Ale jaký? Byl to Toy Foxy, tudíž Mangle. Víte, proč si to myslím? Protože přece jenom Mangle chodí po stropě, ne? A tak mohla zavinit Bite of 87, mohla takhle přijít k jednomu nějakému dítěti. A mohla ho normálně odkousnout celý lolok. Kamo, já bych si to klidně představil. Pátý fakt. Víte o tom, že prostě Foxy je jeden ze 2 animatroniků, který reaguje na zvuky? Foxy reaguje na brnotboje. Takže jaký je ten druhý animatronik? Je ze FNAF 3. Asi už tušíte. Je to Springtrap. Tum tum tum. Ano, je to Springtrap.